Tak vás zdraví Dize, jsou za Pařím a já vás vítám společně se mnou, je tady Snoper. Ahoj lidi. A hrajeme společně 2v2 na této šíleně mapě, která jsme Red Slamation, nebo co to máme, proto jsme měli nějakého Terana a nějakého Zerga. A můžete poznat z tónu hlasu, že jsme velice nadšení dnes. Jo, já jsem takový trošku unavený, ale on tam tady moc hrál dneska. Já jsem asi 4 hodiny v kuse, tyjo, hrál jednu skvělou mapu, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, jak jsem hrál strašně dlouho. Výborný, no. A ještě teďka mě to bliká před obličejem, takže. No, to já jsem si dneska jel autíčkem, tak jsem z toho docela vyčerpaný, jak. Nejsem nějak přistavu, jako, ale jako reel nebo na kompu? Jako reel, jako na kompu, hle, to nejezdí. Neznám. Neznáš no, reel, jo? Ne. No, tak to je špatný. A co tam bylo proti nám? Musíme vyhrát, myslím. Zerg. Nějaký jsem musel ty levy lateral, nějaký čtvrtý, no, tak teránka. Já jdu do 12. Jo, já půjdu. Já půjdu. No, ukaž se, odvaž se, no. Orákle půjdu, víš? Orákle, jo, na Zerga, jo. No, ty draku. Co je? Vůbec nic, no jo. Já jsem nadšený z toho, že škola, co ty? Já nemůžu lhát, takže ano, taky nejsem nadšený. To je takový, jo. Ale musíš něco dělat a to já nemám rád, víš? No jo, tak já mám rád něco jiného, až tady toto, jdeš na Zerka, koukám. A vy, proč tady má 3 tyhle? Koho? 3 drony. 3 drony? Co jel? Ten kůň. Expo. Vocas. Na 6C Expo? Slušnej vocas. Tak, už máme skoro extraktorik. Ty jdeš Oracle, to je pak light, nebo co? Já skenu a zařídím se podle toho, co uvidím, že jo? No, tak jste 12 a můžu vědět. A dívám, to nemá zahradbený, tak tady bys tak potom mohl. Jo, to bude pěkně, ten teránek, ten půjde hned, co? Je, on si to nevšímá, jemu nevadí, že mu zabiju toho. Očivně, 2 rany, ale pojď. Ty vole, on to nedá. Máš pěkně líný drony. Ano, mám. To je špatný, jak se to stakovat, co ten Zerg, ten šel expo, asi po Zergu, ten teran je pomalej. Dá, jo, po Zergu, říkám to dobře, jo, teran je fakt je pěkný loser. Fuck off, on to teďka. Defol. Dělej, potřebuji spin gas, ty mochomurko jedna. Kde on tady nemá expo, co dělá? Tak za drony, vole? Nedělá expo u nás, teď na goldech? Čekaj, vole, to si rozkoutnout, vole. Tebe nedělá expo, že ne? Kde máš goldy? Co? Aby nešel na goldy, vole, hajzlíček. Nešel, klidu. No, co ty víš, když je takový pěkný den dneska. Už jsem klikl speed. Hej, co tam bojuje? Nějaký mariňák, to mě nezajímá. Počkám na speed a půjdu. Ten bude zahonit dlouho. Jede gas, druhý XP. Je něco vyklopu s Argem, s Zerningama celý a jak se uvidí, co bude. Tak mohu kliknout lajerku aspoň ještě a tak se na to spamí k půle. Už bídně a ještě bídněji. Hele, máš do sebe Ovika. Já vím, on je to skrne, hejzl. Já snad půjdu na něj vlastně, hej. Jen co bude speed. Tady bude až za ně dlouho. Protože jsem nudný člověk. Tady mám další 2 linky úplně hovna. No jo, už tam máme Stargateku, no jo. Blbeček. Teďka vidí, co udělám, no. Tak ho tam zkus, běhni mu tam jedním, co jede, já myslím, že jede rouček, když nemám tady. Jo, nebo. Já mám 14 lingo, to snad vykosím. Ty vole, já si prdotáhni, o co? Běž za ním, za tím druhým. No jasný. Jasně, že jdu. No.
Tak, teď mariňáci rychle pochcípají a už to jde majník. Oni vysá to, ale může se jí zahrabat, ale udělám tolik linků, ale že mu chcípne eko za chvilku už. Já udělám dvě orákla, aby mě to nemohl kvinkou zničit a půjdu zničit to. Jo, tak já budu dělat linky, ty rouči defnu, Jo. Když tam, no, znič, všechny musíš zničit, tak. Všechny mu znič, všechny, všechny. pozdě. Něco mi uteklo. No, není to. Něco mi uteklo, bohužel. Ale já jdu po něm, jako nezajím už. Ti moje zaningové tady, to už, ty si to ohlídám chodek. No, Tak. než pracovníčky. O. Hezky jsme ho zpomalili, to je výborná práce si myslím, já si to vidím na hydraulicky hezky, jak naklikneme ještě druhé vyspaj na další linky, abychom Co, měli kolik budeš mít kvínek? Co? Ty máš já? pár hajzlů. Kolik? 4 jich má nebo co? Co pak tady máme? Hydraulický den. Jo, ty vole. Ale má z jednou expo. To neutankuje. To si píš, Ty no. rouči, vole, by to chtěl nějak odstranit. Abych tam mohl vbinout lingama. Protože on tam těch roučů fakt moc nemá. Káš, tak pojď. A tady zkusím dělat díru, pojď. Jo, už běžím. Zkus tam. Pojď. Jo, běžím, běžím, běžím. Výborný! Nice. A je dole, vole, nemá nic. Nemůže mě defnout ničím, vole, už. No, vole. Eko down, vole, a už nemůže nic vůbec. Počkej, jak za chvíli já začnu útočit na ty, abyste tady mohl se jaký poletuchovat trošku, ještě zničím ty rouče a i to. Oj, vole, byla rychlá hra, jak sraní na záchodě, vole, když máš. O, vole, výborný. Tak to bylo rychlý, no. To je dobře, protože se rad se zničil dlouho. Jak se lekl těch oráků, to se mi líbilo. Bude za ní, ej, čemu se moje APM, odhadu tak 54. Já budu mít kolem stovky, ale... Ale 52. To si za výlohu dáš určitě, Já co? jsem v bronzu, takže jsem rád, takže jsem... To si dáš za výlohu určitě. Do prdele. Ještě jedničku, ne? Jo, ještě jednu dáme a pak dáme další díleček. Dobrý, dobrý. To se mi líbí, já jsem to, byl v Master League, tak takovýhle hry nepotkáš. Já vím, no, jsi vyexpil, co? Co série? Vyšla ti dobře? Jo, tam to ne, to postup snopra do masteru, tak to jsem přerušil. Teďka jsem tam, nahráli jsme medaile, teďka jsem se krem hrál, ty ale zazerbele. Jo, teďka mám War Thunder ale na svém kanále, tady zatím vidím asi jenom StarCrafty, že chvilku to spojedu pouze a pak neutočím něco jiného. Já půjdu teďka Phoenixy s DTčkama. A já si jdu co? Proti Zergovi. Panelíky tam Banelingy. pojedeš. Banelingy pojedu. Tady ty dva. Kože Banelingy a koho? A budeš expandovat dopředu. Já si to vezmu tu zadní. No, jako dopředu, myslíš před nás. Tady. Jo, dobrý, chápu, dobře, ještě. Ještě tomu rozumím, naštěstí tomu trošku tomu StarCraftu, no. A, no tak budeš rouče a banelingy, no tak podle toho, co tam bude, že jo. Tak po to, co se skátne, že jo. Jak začal jsem, vím, že jak jsem si koupil tu knížku, ne? Jak jsme šli jednou ze školy. Koupil knížku, teď No, jsem... ze StarCraftu další, vole. Už Aha, jich mám 9 nebo 10, vole. no. Pěkná výstava, vole. To jo, a dozvěděl jsi něco nového? Jo, něco málo, ale vzhledem k tomu, že teďka mi přišlo na úplně číst a ještě mám rozečtený máj, vole, tak takový napr, vole. To jo, ty vole, taky mám teďka rozečtení, jsem si půjčil toho čapka. No, je to dobrý aspoň, to je ruječko, nebo to je taková motor. Rurečko, jo, ale ty konce, ty vole, to nechápeš, ty vole, to vždycky skončí, ty vole, a ty čumíš, nevíš, vole, fakt to je. Jo, takový na hovno, že, celý furt. No ne, ten konec, jako celý to dobrý a potom ten konec, vole. Ty jsi to Ah! do prdele. Ty jsi to přečetl už? No, to jsem přečetl, RUR, teďka tam mám bílou nemoc.
Ježišmarja, to bys mě chtěl číst, hlavně ty divadelní díla, to je taková nuda. No, mě to taky nebaví, protože tam máš, vole, Karel řekl, že mi smrdí prdel. A, Karle, proč mi to říkáš? Protože chci, abys na mě byl nasraný. Oh. Výborný. Já jsem vždycky chtěl slyšet od tebe. Ti smrdí prdel. Já máš rád smradlavý prcinky? Nemám rád smlouvý prcinky. On je Alex Bu, ne Alex Bu, co má nic? Ty vám droní. Expo asi. Cash. Jo, počkej, mají banelinky, takže potřebuji ještě bending nest, vole. Bending nest, a to na banelinky jsou na dva gasy, že? Vlastně. Vlastně. Jeden stačí. A už jsem zadal Stačí. druhý. To budeš ale mít malou minerálku. Co má tento? Tak. Gasínek až teď. Až teď. No, Jsou to zkusím. ekonomicky celkem připravení. A tak možná, když tam vytnu zavčasu. Jako to jako nezřečí, že? Ježíš Mariano. Nemají ty. XP? No. Ale už si jde založil teďka. No, Já co nejdřív jedu. IDTčka. to bude výborný, jo. Já jsem zadal tu lajarku, abych mohl mít netka rychlejší ty. Centrifugy jsem udělal a mohl v cajkule hrát. Dobrý, 6 lingů, už mi nechce ještě jít. Ale no, tady nakliknu na ten Ne, gas. on je to skenne, hajzl. To je hajzl, to je hajzl. Já to měl říct za prdele. No. Tak přesedlej, no. Nepřesedla na tyhle mapy, já to zkusím zahrát. To je takový BZ, vole, zasranej. Počkej, jak? Jo, mohl bych nakliknout Metabolic Booster a o nějaký linky bych mohl nakliknout. A expo by si mohl nakliknout. No, jo, to bych taky mohl. No. Děkuji, přece jenom jsem už ospalý taky nějak dneska. Bude výborný hry, no, na ty videa. Ještě jsem chtěl nějakou customku natáčet, tam jsou docela zajímavý teďka. Nebylo špatný, mi natočil něco zajímavého. Tak co, už dám centrifugy? Tak, dělej centrifugy. Tak, už to půjde na bendlingy. Už bude metabolic booster a bendlingové, jak to bude moc dobrý, tak. Se podívám, jestli vůbec nahrávám, jo, nahrávám. Víš co, jak to bylo předtím, jako, že to bylo, že mi to vůbec nahrál, jako byl white screen, no, víš co? To mi vždycky jebne, ale. Na reaždí, jestli ti něco povede a mrtám widescreen, vole. To jo, to nosil. No, hafo. Tak co, asi půjdu podívat, ne? S bandlingama půjdu rušovat Počkej, já asi. půjdu s dětičkama. Zaraz, jo, půjdem. No, tak jo. No, to bude pěkný. Děláš si prdel, co tam je, vole. Pojď a už vnímej, pojď, jdeme. Já nemám, počkej, jak já nakliknu nějaký bandlingy. Aspoň nějaký. Už mají to, musíš zničit, pojď, pojď, pojď a zničíš ten, Co? no musíš zničit, aby mě neviděli. Jo, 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 Běhneš jo. tam a já to pak skautnu. Ty vole. Vidíš to, jo? Jo, jo, už tam míš máš s Pust mě tam, bandlingama. ať to mám větší damage, já mám větší damage, pust mě. Dělej. Ne, bandlingové, pojď, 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 pojď. Ne, kam bouchaj? Bum, bum, ty hajzl, vole, nebumul. Kurva, vole. Nasolím další hned. Už mám centrifugy. Jo, už mám centrifugu. Ty má, já potřebuji minerály, vole. Hovno. Zatím to vypadá velmi dobře. Já se posunu na horní bázi se tam trošku podívat. S tím mám bendinga, co mám vybuchnu trošku pár bází. On totiž teďka odcestoval, což je jeho epická chyba. Máte už všude creep. Hopla! Hopla! No, tak to jsem neudělal moc damage teda. To nebylo zrovna chytré, co jsem udělal. Tak.
To je dobrý, ty vole. Vypadni s nima. Ty vole, do Archonu, jo? Moc šikovný. Musíme pryč a ty kabanelinky udělej a udělám ty archony. Počkej, já jdu ta kvinku, já jsem sejmu a... Onak já jsem zastavil, ale... Zkusím do Tak banelingu. vedete banelinky a udělám toho archona a pušnem. Dobře, já udělám banelingy a... Ty ještě nějaký mám, ty vole, tak... Asi dostaně ty... Jsem... Jo, chci sejm. Výborný! Tak. Počkej, počkej. Ne, já jsem tu jejich armádu defoval. Mně se jako docela bylo jako hezké natěšení, jo. Co tam je? Jsem teďka neviděl. A nebuchy, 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 idiote. Idiot. Otec Goriot, idiot. Počkej, udělám dva archony a půjdeme se podívat. Dobře, já dodělám, já si udělám drony teďka a nějaký lingy. Tak pojď, můžeš vnímat. Jo, můžu vnímat, vnímám, už jdu. Zlato, už běžím. Ty vole, to je splash jak hovno. Na co mám jít? A jedno. Ok, jo, já jdu do mainlineu. Nice. To se mi vždycky líbí, se podaří, vole. Taková stračka správná, vole. A vědne, že vole, tři banelingy mají na píči, vole. Nezájem, vole, totální. Co ten druhý? O, teď jsem to nevychytal teda moc. A tady se za chvilku zrodí bendingové, který si odkrážu hnedka do hajzlu. Ty vole, zroď se! Kurva. Parchanti, vole, zabili mi bendlinga. Tak já počkám zase, já se rozhodl. Dolů, pojď tady, jak jsou dole, pojď tady. Jo, tak Díky. jo. Jo, běžím, běžím, běžím. Budu mít tři archony a měl nějaký Ty vole, zelí. ty archony. Výborná věc. Co on tam má, jako který nefunguje, že už? Počkej, já doberu ještě víc meningu, co mi tady jde a ještě zeningové mi tady jdou. Tak. Můžem? Naklikávám, můžeme, mám A bindy. mailingy už, no on tam má totiž rouče, víš? Tak počkej, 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 nechoď Jo, tam. já si počkám. Já s těma Benigách chci GG. No, tak proč ne? GG, proč ne, no. GG, ale to si mi nechce psát. Tak, já jsem chtěl napsat. No, jsou čuráci. GG. GG. Tak nebylo to To je nejhorší. nejlepší, jak viděl jsi, jak měli prostě všude spory po sraní z těch dítiček. Nevadí, Archonek? Dívej se na to. Oh, 67, já jsem se zlepšil. Už jsme 11. Bravo, bravo. Ty vole, na konci dílu jsme 11. Z tohle Petko se dneska s váma loučíme. Mějte se, borci a holky, zdarec. Čus.